viděli však dál. Už třetí advent v neděli byl připraven na Lesné. Před hotelem byl vystaven krásný vyřezávaný betlém. Děti i dospěláci si mohli vlastnoručně vyrobit krásné vánoční ozdoby. Ozdobičky z korálků, zvířecí betlém a velkou popularitu si získala výroba plamínku. Co tam dáme? Tak. Co tam dáme dál? Dáme tam něco zeleného. Dneska máme třetí advent. Co jste si tady pro děti připravili? Máme připravené dílničky, zase samozřejmě je to výroba z přírodních materiálů, takže jako novinka je tady vánoční plamínek, zvířecí betlémek, dekorace vánoční z přírodnin a korálkování andílků. Tohle to je vlastně první víkend, který máte de facto pod sněhem, je to tak? Je to tak, protože ten minulý advent, ten byl vlastně na mokru a na hlíně, na blátě, ale když lidé odjížděli v těch 16 hodin, tak začalo tak hustě sněžit, že teď se to konečně podařilo a teď to máme se vším všudy. Příští týden budete mít tak ještě svátek? Ano, i 23. budeme mít adventní neděli, čtvrtou poslední a už se moc těšíme na další návštěvníky. Dneska je adventní neděle ničím jiná. Čím to je? No, protože je jiná v tom, že za chviličku přijedou poslové betlémského světla a přivezou nám ho sem do Rušnohorského muzea. Ještě se chci zeptat, vedle máte krásnou místnost, pekelnou. Jak se líbí dětem? Bojí se. A moc se líbí, ale bojí se. A ta linová lucerna, kterou vyjdá. Jasně, veselý, naschledanou. A už jsou tady skauti. Tak. Já nevím, jak to tak my jsme přejezdili Betlémské světlo. Před asi 14 dny bylo zapáleno v jeskyni Narození Páně v Betlémě. Je to taková tradice, založená rakouským rozhlasem v 80. letech a po revoluci to tedy přišlo i k nám sem, kdy tedy skauti celé republiky rozváží postupně betlémské světlo během toho posledního adventního týdne do všech koutů, dneska už skutečně asi do všech koutů, když už jsem na Lesnu. A je to tak, že vlaky se dostává letos tedy z Lince do Budějic a z Budějic potom do celé republiky. Dneska před hodinou a půl jsme to vlastně štafetově převzali vlakem nebo na vlakovém nádraží v Mostě. Tak jste první na Mostecku. Teďko v televizi běželo i video, jak se to přepravuje letecky z toho Jeruzaléma do Vídně, takže tam je to taková speciální lampa, která uchovává to světlo. No. Mockrát děkujeme a půjdu s vámi, jo, dva vyvolení. Po rozsvícení světýlka v muzeu skauti rozsvítili světýlko i v kapličce. Tak, teď tu zapalíme. Patička je tam. Návštěvníci si jako první z Lesné odnesli betlémské světlo, se kterým přijeli mostečtí skauti. Pro světýlko si můžete přijít ještě v neděli 23. prosince do kapličky. Dneska jste nám sem na Lesnou přivezli betlémské světlo. Odkud, kde jste ho vlastně převzali? No, my jsme ho převzali v Mostě na nádraží vlakovém, zhruba v půl druhé. No a první cesta naše, tak jako vlastně už posledních pár let vede na Lesnou, kde tak jako symbolicky začínáme to týdenní putování s betlémským světlem, protože během toho následujícího týdne nás čeká asi 20 různých obcí a měst na české straně, ale i na saské straně Krušných hor, který s betlémským světlem navštívíme. Máš tady, jsi vlastně strážcem a ochráncem tohletoho betlémského světla. Co by se stalo, kdyby ti zhaslo? Asi bychom jeli k našim strážcům, který stráží to betlémské světlo doma, a tam bychom se odpálili a jeli dál. Na závěr došlo i na společné foto. Pro světýlko si můžete přijít ještě v neděli 23. prosince do kapličky.